Tak, zdar lidi, je tady další video, jak jsem slíbil, ten nákup. Takže vlastně jdeme teďka autem do supermarketu a nakoupím, co potřebuju, protože já vždycky jezdím tak v pondělí nebo v úterý do obchodu na nákup. Jo, a v první řadě bych chtěl upozornit na lidi, co točí videa a dávají to na YouTube. Tak jsem teďka se dočetl, že prý jsou jakýsi nové pravidla a když to bude to video obsahovat nějaké sprosté slovo, tak se to smaže. Nevím, jestli je to pravda, těžko říct, ale já jsem to vzal na pevnou váhu a budu se tak řídit, no, protože se chci vlastně točit videa sprosté a jelikož asi ne, no. Tak, to je jedna věc. Druhá věc, bych chtěl poděkovat všem lidem, co mi napsali, buď do chatu nebo tak, že mi drží palce nebo tak, prostě, že mám dál pokračovat. Tak dík, to je dobré. A ti, co napsali negativní nějakou zprávu, tak mě jedno, jo. Prostě tak to chodí, tak to bude. Tak to je druhá věc. A třetí věc. Jdem do toho obchodu. Koupím žrádlo a něco k tomu řeknu. A pak se uvidí. Tak, máme tady po nákupu. Teďka vlastně budu ukazovat věci, co tak kupuju, co jsem koupil teďka já. Jo, a budu tomu něco říkat, jo, takže začnu od zeleniny. Zelenina se musí jíst kvůli tomu, když jíme maso, tak vlastně zelenina se musí hlavně k masu, jo, protože aby se to maso dobře strávilo v těch střevách, tak tam musí být prostě, tak to musí být zelenina, jo. Každopádně tam musí prostě být zelenina. To je prostě jedno pravidlo u té zeleniny a k masu, jo. Takže hlavně k masu. Co já užívám ze zeleniny je salátová okurka. To vlastně obvodňuje a je to vlastně dobrá věc, jo. A pozor, ale okurek koupit ne takovej, ale prostě musí být tvrdý, jo. Takže když šahnu, takže vlastně když vezmu ten okurek, tak musím na to šahnout, jo, takhle. Prostě tvrdý, jak bych chtěl něco, jo, takže jo. A když ten okurek bude vlastně měkký, tak je vlastně na hovno, jo, tak vlastně přijdete dom a bude to stračka, jo. Takže vlastně se stává, že hodně lidí, oni přijdou do obchodu, vezmou okurek, se na to podívají a dají to do košíku, jo, a to je úplně špatně, jo. To je úplně k hovnu. Tak. Potom rajčata, že je klasika, rajčata nějaké, to je všechno stejně ze Španělska, z Maroka a tak dále, takže vlastně nic moc. No, takže potom jsou, jdeme tomu, že nějaká paprika, kapusta, zelí, jo, tak, já hlavně užívám ten okurek a ty rajčata, tak. Tak asi něco k zelení. Teďka ovoce. Z ovoce, co používám, tak na prvním místě je ananas. Ananas obsahuje z ovoce nejméně cukru. Ananas a meloun. Jo, meloun. Tady u toho melouna, když chcete nějaký melon, tak musíte to zaklepat, jo. Když to bude duté, tak je to dobré. Jo. Takže vlastně ananas a meloun. Mají vlastně nejméně cukru ze všech z ovocí, jo. To jsou jabka, je tady jabka, max jedno denně, jo, takže vlastně to ovoce můžete jíst denně, jo, protože to ovoce je zdravé, jo. Jsou to vitamíny, minerály a tak všechno, jo, takže kdo nejí ovoce, tak dělá prostě špatně.
Tak, ovoce, jo. Potom jsou další potové rybíz, jahody, maliny, je to hodně. Ale jak říkám, já hlavně preferuju ten ananas a meloun, jo. Je to nejméně cukru, takže vecka pro mě. Tak, potom ukážu jednu věc. Hodně lidí, to je kukuřice. Hodně lidí si myslí, že to je zelenina, ale vůbec, jo. To je prostě, to patří do příloh, jak jsou brambory, rejže a tak dále, jo. Takže to vlastně nemá nic co společného se zeleninou, jo, kukuřice. Tak, takže zelenina, ovoce, tuky. Tuky na prvním místě je extra panenský olivový olej. Obsahuje vlastně vitaminy, má to vlastně dobrý účinek na pokožku, na vlasy, na držku a tak dále, takže parádní zdroj tuku. Jo, pak jsou zdroje z masa, z ořechů, z rostlinných a živočišných, takže takhle. Potom v neposlední řadě těm tukám tatarka. S tou tatarkou jemně, jo, protože obsahuje moc tuku, takže ne, že to bude jíst dva tyto sáčky denně, jo, to je špatně, jo, prostě trochu, jo. Ale zase na druhou stránku, když chceš doplnit hodně tuku, nebo stavíš ten jídelníček na tuku, tak prostě můžeš to brát, jo. No, tuky se musí jíst, protože má to vliv prostě u nás pro chlapa hlavně na hormon testosteron, jo, prostě kdo prostě nebude jíst tuky, tak prostě se mu sníží testosteron a tak dále, jo, takže to je dobrá věc na ten testosteron, jo, tuky. Tak, pečivo. Já kupuju pečiva tady Fitness bulky, to je vlastně zase mi, že pšenično-žitné nebo celozrnné pečivo. U toho pečiva tam musím použít, já vlastně používám žitné pečivo, to je toto, takové, chleba hnusnej, černej, jo, žitný chleb, potom vlastně to pečivo vlastně žitné, celozrnné a vícezrnné tam vlastně obsahuje víc látek, tam to vlastně obsahuje žito, nějaká směs, prostě je toho víc, jo, takže v první řadě žitné a celozrnné pečivo. A v poslední řadě, když jsi tlustý, tak můžeš chleba bílej, jo. Tak, jo, ještě tady pečivo. No, jestli pečivo je aj, to mám tady rejžáky, nevím, ale asi jo, tak potom rejžáky, jo, a když to chci bez lepku, tak je tady napsaný bez lepku, jo, takže toto. Tak, to se týče toho pečivo. Salámy. Salám, co kupuju, tak kupuju hlavně, musí tam být hodně procenta masa, jo. Tady má třeba masa 92%, jo. Ale jsou i prostě 80% maso salámy, takže jako pecka, takže může být, jo. Třeba šunka od kostí, parádní věc, jo. A zbytek salámu, možná ještě i slanina s vajíčkama, tak možná budíš, taky tuky, jo. Salámy. Dále, když tak vezmu, tak mléčné výrobky. Z mléčných výrobků užívám hlavně tvaroh, což tady nemám, protože ještě mám doma tvaroh, takže jsem to nemusel kupovat. Ale když chci jíst tvaroh, tak musím koupit v tom papíře, jo, ne v té vaničce, to je prostě nesmysl, to prostě obsahuje jenom vodu a nic toho, jo. Takže když tvaroh, tak prostě kvalitní v papíře. Je to dražší, sice o 4 koruny, ale co, no. No. Jogurt, co doporučuji, tak bílej, prostě klasický bílej, jo. Holandský nebo selský, jo. To je 400 gramů za
20. Dobrá věc, jo. Obsahuje to vlastně hlavně ten bifidobakterium, jo. Takže bílé, jo. A když jsou prostě nesladké, tak dám do toho marmeládu, žičku nebo prostě med, jo. A prostě ty jogurty ovocné jsou prostě k ničemu. Obsahuje to Ečka, kazí to zuby a tak dále, jo. Tak. Pak jsou hermelín, co já, sír, který já hodně preferuji, je hermelín figura. Je tam vlastně snížení obsah tuku o 30%, jo, takže pecka. Potom ze síru hlavně tam musí být napsaný light, jo. Light. Třeba tento. Je známo, že při věci light jsou k ničemu, ale musíte se dívat na složení, jo. Toto má vlastně, tento syr je 100 gramů a ve 100 gramech je 16 gramů tuku, jo, takže dobrý, jo. Takže to je vlastně to light je vlastně se snížením obsahem tuku, jo. No, syry. Pak jsou ještě ty čtverečky a tak dále, taky, jo, ale to já nejím. Tak, co syry. Potom teďka přejdeme k masu. Masu, co já jím maso, tak buď hovězí nebo vepřové, to jo. Kuřecí moc nejím, protože já nevím, to obsahuje látky, co prostě není maso, jo, takže kuřecí se spíš vyhýbat. Ale jako u toho vepřovýho, plecko, kyta, jo, takhle, jako hlavně plecko nebo kytu, vlastně kilo masa vepřovýho, třeba ta kyta, jo, kilo stojí 90 korun, jo, takže to je pecka, jo. Takže když to rozdělím na 2 části, tak mám prostě jídlo na 2 dny. Pecka, jo. 80 korun, 90. Tak. Tuky jsem říkal. Potom příloha. Klasika, brambory, to chce prostě mít nějaký režim. No takhle prostě chce ty svaly mít víc zahuštěné, tak brambory, jo, klasické brambory, vždycky 5 kg brambory, jo. Vlastně v bramborách není moc cukru, jo. To vlastně v bramborách, když to vezmu ve 100 gramech brambor je 15,61 gramů sacharidu, jo, to je docela nic, jo. Když tam mám půl kila brambor, tak to vychází nějak, boha jo, 75, jo, tak nějak, no. Že jako dobrá věc, jako brambory spíš do diety, jo, do diety, brambory. Tak. Brambory, rejža v dietě není dobrá věc, protože rýže tahá vlastně vodu do sebe, takže to se spíš používá na objem. Jo, takže vlastně v dietě ty brambory, luštěniny a na ten objem prostě ta rejže, jo. Jestli dlouhozrná, černá nebo hnědá, je to hodně druhů, jo, takže tak no. Jo, a pak jsou těstoviny a tak dále, tak to ale nejím. Já jím hlavně ty brambory a rejže, jo. Potom dále, ještě z toho pečiva jsem zapomněl. No jestli pečivo asi, jo. Ještě tady vločky, jo. Lepek, vločky, pšenica, jo. Taky dobrá věc. To obsahuje nějaké vitamíny a tak dále. Takže jako dobré, taky do objemu, jo. Tak. To je asi všechno. Máme tady asi nákup asi tak za 1100, jo. Jako není to levná záležitost. Jako stojí to prostě nějaké peníze, jo, ta lepší strava, jo. Tak a potom, co bych řekl ještě na závěr, potom se mě hodně lidí ptá, jak dělám, no, proč dělám s těma zubama, jo, že mám ty zuby tak krásné, jo. Zuby, prostě dělám to takhle, prostě za prvé nepiju kafe, protože kafe zbarvuje zuby jak svině. Já když si vezmu kafe, tak mám normálně zuby černé z toho, jo. Kafe nepiju, za druhé nekouřím, nikotin zbarvuje taky tu sklovinu zubní,
takže hnus. A za třetí, to je to hlavní, nežeru sračky, nežeru éčka, nežeru nějaké hotové jídla, prostě jako je hnusí, sladké, jo, to prostě kazí nejvíc zuby, jo, sladké a tak dále, jo. Takže já vlastně preferuji prostě to dobré jídlo, to špatné ne, jo, protože ty špatné jídla prostě hnusné zuby, jo. Prostě na člověku poznáš, když má zuby pěkné, tak prostě funguje dobře, jo. Když člověk se zasměje, jo, ale víš, tam zuby hnusné, tak prostě je něco špatně, jo. Tak, co používám, tak teďka ukážu pastu, která je pro mě top, číslo 1, Signal White. Prostě pecková pasta, jo. Stojí 35 korun nebo kolik, a to používám, jo. Používám to, má dobré zuby. Potom používám vlastně mezizubní kartáčky, 0,4 to mám na přední a 0,5 to mám na zadní. To tak. A pozor, když tu pastu ukážu, tak na každé pastě jsou čárky, nebo je tam čárka, jo. Čárka, buď je modrá, červená nebo černá. Když je tam modrá, což je tady, jestli vidět, modrá, tak to znamená, že ta pasta obsahuje prostě přírodní látky. Když tam bude červený proužek, tak to už znamená, že tam jsou nějaké látky, nějaké chemické, jo. A když tam bude černý proužek, tak to je hnus a umřeš z toho. Jo. Prostě černý pásek je hnus, prostě to ničí sklovinu a tak dále, jo. Takže u mě topovka Signal White. Tak a na poslední řadě jsem vlastně před týdnem našel pivo, normálně pivo bez cukru skoro, jo. Pivo vlastně v tom půl litru piva obsahuje normálně jenom 5 gramů cukru, jo. 5 gramů cukru v jednom pivu, je nic. V ostatních pivech obsahuje 25 až 30, jo. Takže udělám tady velkou reklamu na Gambrinus. Tady je napsané dole se snížení obsahem cukru, jo, takže toto doporučuji, jo. Takže vlastně když vypiješ 3 piva, máš v sobě 15 gramů cukru. To je pecka prostě, jo. Takže tak. No, to by bylo asi všechno, no. Jak říkám, to je tak nákup za 1100 plus 1200, jdeme tomu. No a co ještě říct? Nevím. Nákup je, další video bude brzo, asi zas do týdne, zítra možná. Jo, teďka vlastně budu točit videa, tak celkově no. Teďka vlastně nedělám žádný střih zatím, ale jak budu točit ve fitku nebo tak to už bude všechno sestříhané a prostě bude to jinačí, no. Tak, to je takový můj základní nákup, no. Je to vlastně, je toho víc, ale tak to furt, jo. Celý týden, celý měsíc. Tak, to je asi všechno. Jo, tak dávejte mi lajky, odběry, sledujte mě a se uvidí, no, co bude dál. Zatím se to dobře jako rozjíždí, no. Tak,